Tyto produkty jsem dnes koupila se slevami, jeden měl minus 30% a druhý minus 40%. Víte, jak jsem je našla? Přes aplikaci GeoBuyer. Vyhledám nejbližší obchody, kde jsou slevy. Přidám to, co potřebuji, do nákupního seznamu. Aplikace mi naplánuje trasu a já přesně vím, do kterého obchodu jít pro konkrétní položku. Nakupování je díky tomu mnohem pohodlnější a levnější. V aplikaci jsou také všechny katalogy na jednom místě, kde můžete najít výhodné slevy až do minus 50% nebo dokonce více. Přidám si nabídky do svého nákupního seznamu a pak mám přesně sepsáno, co a kde mám koupit. Je tam ještě skvělá funkce. Můžete si uložit věrnostní karty všech obchodů. A to nejlepší, můžu se podělit o nákupní seznam. Manžel se cestou zastaví v uvedeném obchodě a nakoupí podle seznamu, teď už na nic nezapomene. Stáhni si GeoBuyer a šetři na každodenních nákupech.